Zdravím vás u dnešního videa na YouTube Hobby Investor, aneb investovat může opravdu každý. V dnešním videu se podíváme na to, jaký tok peněz neboli tedy cash flow se měl za měsíc únor v roce 2022. Díváme se pěkně pomalu na tu cestu vlastně od nulového kapitálu, začínáme pomalinku investovat a abyste viděli tedy, jak může vypadat například ten tok peněz, když budete investovat podobně jako já do některých dividendových společností. Pokud budete investovat samozřejmě do ETF, které dividendu nevyplácí, tak ten tok peněz mít nebudete v současné době, ale potom, až budete chtít odejít do důchodu, tak si budete právě pomocí například pravidla 4% vybírat právě to cash flow, které budete chtít nebo potřebovat. Pokud se vám toto video bude líbit, tak nezapomeňte dát like. Pokud ještě nemáte odběr, nezapomeňte si zakliknout odběr a jdeme na dnešní video. Podíváme se tedy na to, jaké třídy aktiv nebo do čeho investují ve svém portfoliu. Začneme tedy na záložce Zonky, u které, kdo z vás už mě sleduje delší dobu, tak tam končím, protože už tam není možné investovat vlastně samostatně, pouze pomocí funkce rentier. Tam je ten výnos spíše bych řekl nulový nebo jednoprocentní a to se mi zdá v porovnání s tím rizikem málo. Já jsem se snažil aspoň o výnos 5%, takže čisté 4%, takže tady končím. A za měsíc únor jsem na 51 korunách, takže jsem poklesl, protože to postupně tedy odprodávám toto portfolio a právě přecházím na jinou stránku, a to na stránku Fingood, kde tedy investují taky do peer-to-peer nebo peer-to-business. Jsou to české společnosti, menší české společnosti, developerské, ale i klasické společnosti. A vidíte, že jsem tam na 104 korunách za měsíc únor, takže pomalinku se dostávám právě na tu hodnotu, kde jsem byl na Zonky. Když jsem tedy byl v polovině, byl jsem na nějaké úroku 135 korunách, takže pomalinku se tam dostávám. Ten výnos z toho úroku mám průměrně kolem 7%. Teď jenom začali, nebo napsali nám mail, že tedy zavádějí poplatek. Poplatek tam předtím nebyl. Žádný poplatek za vstup, žádný za výstup, žádný za ukončení účtu, ale bude tam poplatek tak, jako mají na Zonky, tak prostě poplatek z úroku, ten poplatek by měl být 9%, já když jsem si to počítal a ten úrok hrubý bude právě 8%, taky tak budete mít stále čistý úrok 6 až 7%, což si myslím, že je vynikající a jsem tedy schopný tento poplatek akceptovat, i když vypadá, že je tedy vysoký ten poplatek, tak opravdu, když si to spočítáte potom dohromady, tak to není opravdu tak velká částka, je to opravdu procento, vlastně vám odeberou z vašeho hrubého výnosu, tedy potom z čistého výnosu. Jdeme tedy na další záložku, záložka komodit, kde tedy už si připravují postupně cash, jak jste mi psali někteří v komentářích, tak v této době rozhodně komodity kupovat nechci. Vidíte, že jsem kupoval právě na začátku 2020, ještě před vlastně covidem 2019, takže rozhodně levněji. Já si tedy připravuji právě cash, abych právě mohl třeba, až se situace za nějaké roky zlepší a komodity budou opět upozaděny, tak právě, že bych nakoupil buď fyzické komodity nebo formou ETF, to bych si samozřejmě ještě vybral, pokud budu mít tu částku větší, už tedy naspořenou, tak možná bych šel právě tou cestou ETF, kde tedy na eToro bohužel je ETF jako CFD, to nechci, takže bych šel nejspíše na FIO Broker a tam bych nakoupil klasické ETF-ko, buď na zlato nebo na stříbro, ale až budu mít ten větší kapitál, aspoň těch 10 000, aby ten poplatek z toho obchodu byl zase co nejmenší. Uvidíme. Možná to třeba budu dělat jednou ročně, já se odkládám vlastně měsíčně tisícovku, takže bych měl 12 000, tak třeba na konci roku bych začal, ale uvidíme, jak se situace kolem komodit bude vyvíjet. Jdeme na další záložku, to už je záložka akciová, konkrétně tedy u brokera eToro, takže vidíte moje společnosti. Můžete se samozřejmě podívat, jaké mám zastoupení v jednotlivých společnostech. Můžete si samozřejmě video zastavit, ale to zastoupení vidíte i u brokera eToro.
toto je mých top 10 společností, které jsem si chtěl vybudovat. Samozřejmě postupem času, už jste viděli moje video na top 10 akcí, tak jsou tam dvě top společnosti české, ČES a Komerční banka, takže se to trochu změnilo. Rozhodně, jakmile se dostanou na nulu s Gazpromem, případně třeba i s Lukoilem, uvidíme, možná se to nikdy nestane, tak to prostě odprodám a aspoň budu mít méně společností na sledování. Ne všechny mám ve svém portfoliu, jako například Stack, tu jsem si tady jenom přidal, že jistý sledují, potom Cyber ETF jsem vlastně odprodal, Caterpillar taky vlastně nemám v portfoliu, takže jak tady mám napsané 45 společností, tak z nich musíme 3 tedy odečíst, plus tedy si myslím, že opravdu těch společností mám dost, ale já opravdu mnoho z nich mám právě jako takové vyvážení, stabilní velká společnost, kterou opravdu nemusíme nějak pravidelně sledovat, třeba každý kvartál se rozhodně podívám, jaké mají výsledky, porovnám si to s předešním kvartálem, ale u těch větších společností, jako jsou Coca-Cola, Intel a tak dále, se spíše dívám na roční, zdá jim právě třeba neklesají tržby a tak dále, tam si myslím, že to není tak důležité v uvozovkách, ale samozřejmě u těch společností rizikovější, jako Alibaba, SoFi, Nano Dimensions, Plug Power a tak dále, se samozřejmě dívám na výsledky každý kvartál, dívám se, co se tam mění, dívám se samozřejmě celkově na zprávy o všech společnostech, ale u některých, u těch tedy stabilních velkých hráčů už to opravdu není tak časté, jak by samozřejmě mělo být, proto jich mám portfoliu tolik. Důvodem je tedy hlavně to vyvážení, co se týká toho dividendového výnosu, který bych chtěl mít jako čistý 3%, hrubý 4%, aby mi to tak vycházelo, tak to mám. Ještě jsem se díval, kdybych právě odprodal Gazprom a Lukoil, jak by se to tedy změnilo, takže přesně by mi to vycházelo nějaké 4%, což když si potom odečtu, tak úplně v pohodě se dostanu stejně na čistý dividendový výnos 3%, přes 3%, takže úplně v pohodě tyto společnosti můžu v úvozovkách oželet a třeba je vyměním za nějaké jiné společnosti, už po něčem z Evropy pokukuji, protože nechtěl bych mě tak velké zastoupení v Americe. V Americe vidíte zastoupení 66%, potom tu máme Kanadu 3,2%, Izrael, Česká republika, Čína, Německo, Rusko, Anglie, Rusko nejspíše brzo v úvozovkách vypadne. Jak vypadá dividendový nebo dividenda za měsíc únor, takže tam jsme na skoro 18 dolarech, v porovnání s minulým rokem, tam jsme na 10 dolarech, v porovnání ještě s předchozím, tak vidíte, že tam jsem nezačal, ale vidíte, že maximální bylo nějakých 20, takže už za tento měsíc jsem skoro dosáhl toho maxima v roce 2020, což je super, vidíme, že opravdu za první dva měsíce 2021 jsem byl plus nějakých vlastně 21 dolarů, tady jsem vlastně na 31, takže kdybych každý rok byl jenom v úvozovkách o 10 dolarů více, tak by to bylo samozřejmě vynikající, ale ono se to postupně ještě více a více bude nabalovat ty dividendy, takže to bude ještě zajímavější ten růst. Takže jdeme na další záložku, záložka FIO Eurocra. Pokud bych měl nějakou změnu v tomto portfoliu, rozhodně bych natočil opět i video o FIO Brokerovi, tedy druhý update, takže co tady mám nakoupeno? Mám tu nakoupeno Bank of Nova Scotia, Verizon, Komerční banku, ČES a společnost 3M vlastně nově. Chtěl bych tady přikoupit, nebo tedy sleduji další společnosti, to je Store, o které jsem se už bavil, Pfizer. Případně, kdyby klesl ještě více 3M, tak třeba v měsíci březnu bych ho nakoupil, kdybychom se podívali opět k 140 dolarům nebo třeba pod 140 dolarů, protože tam už by ta dividenda byla velice pěkná, přes 4% hrubá dividenda. Tady si zapisuji, co jsem kdy koupil, i mám tu tabulku na časový test. Dividenda za měsíc únor už je přepočítaná, nějakých 93-94 korun. Tady si tedy zapisuji všechno vlastně v korunách, potom přepočítám, abych plus minus mohl právě tady to zastoupení upravit. Ještě tu mám riziková složka, do které patří Plug Power, Virgin Galactic, Nano Dimensions, SoFi, Alibaba,
Takže vidíte, že teď je to z celkového mého portfolia 7,5%, takže kdybych nakoupil ještě na eToro za nějakých 50, tak jsem na 8. A já rozhodně plánuji právě v měsíci březnu rozhodně to sledovat. Kdybychom se podívali u toho Plug Power na těch 18-19 dolarů, tak bych rád nakoupil. Co se týká Alibaby, bylo by super, kdyby se dostala na 100 dolarů, třeba mírně pod 100 dolarů, to by bylo super. A jinak vlastně přemýšlím i o společnosti Virgin Galactic, ta je rozhodně riziková, ale chtěl bych ji nakoupit rozhodně kolem těch 8 dolarů, jak už jsme byli na těch minimech, a kdyby náhodou se objevila nějaká zajímavá zpráva, dobrá zpráva, tak bychom mohli vidět třeba zajímavý nárůst třeba o 30%, potom bych aspoň třeba odprodal s menší ztrátou, případně třeba už by to bylo potom i na nule. Jdeme tedy na další záložku, záložka Portu, tam teprve začínám. V lednu tisícovka, v únoru tisícovka, plus jsem tam přidal tisícovku navíc. Vidíte, že růst ceny jsem vlastně na nule, plus jedna koruna stále, ale pod 3000, což byl vlastně vklad. Tento měsíc jsem tam vlastně nahrával taky, nebo trvalý příkaz mám, dividenda, uvidíme, mám tam ETF, které není akumulační, ale je distribuční, a to je na ten sektor vody a vodohospodářství, takže uvidím, zda nějaká dividenda přijde, potom bych si ji tam samozřejmě dopsal. A jdeme na poslední záložku, což je záložka cashflow. Podíváme se na to, jak vypadají moje aktiva, vpravo celkové aktiva, vlevo aktiva pouze z toho, co jsem já do svých investic vložil. Pokud jste tady noví, tak vám to v rychlosti vysvětlím. Co se týká stavebního spoření, tak já jsem začal od určitého věku to tam už potom nahrávat sám, ale předtím začali rodiče. To samé se týká i penzijního fondu, taky jsem já začal něco dávat, ale ještě předtím mi tam začali něco posílat rodiče. Proto vidíte, že vpravo je stavební spoření 26%, akcie vlevo 65%, ale vpravo akcie jenom 31%. Tady vidíte, že je i podnikání, tedy OSVČ. Co tam všechno mám, budeme kupovat to auto ojeté, takže to se dost sníží, budu to mít potom i napsáno v net worth jako pasivum. Cash, to je vlastně celková cash, jak cash s možností dokoupení při nějakých zajímavých větších poklesech, tak i cash, která je připravena právě na cokoliv, ten minimální 6měsíční výdaje plus pro jistotu něco tedy navíc. Fingood, to je tedy peer to business, to jsme viděli, akcie, to je tedy dohromady jak Portu, tak Fio Broker, tak eToro, peer to peer, to je zonky, kde končím, commodity jsme viděli, stavební spoření, jak říkám, to je už od té doby, co mi ho rodiče založili a začali mi tam vkládat peníze sami, a potom penzijní spoření, aktiva, to je to, co jsem já začal, jak vidíme, stavební spoření 14%, jenom protože jsem začal do něj investovat nebo vkládat peníze před nějakou dobou, před 2-3 roky, ale nepočítám tam to, co už tam mám od rodičů, jenom opravdu to, co jsem já sám tam vložil. Cash je cash opravdu pouze ta, co mám připravenou na investice. Fingood 2,8, penzijní 2,1, peer-to-peer 2,8, commodity 3,8, akcie 65, takže vidíte, že akcí je opravdu velké množství portfolia nebo velké zastoupení, rozhodně bych ty commodity chtěl navýšit, maximálně samozřejmě do 10%, ale kdyby to bylo kolem 5%, bylo by to super, je možné, že bych tady mohl zapsat i ty prostředky, vlastně, co už mám připravený na zainvestování do těch komodit, potom by se to samozřejmě o něco zvýšilo, ale mám tam opravdu napsáno pouze to, co jsem zatím nakoupil. A jdeme se podívat na tok peněz za měsíc únor, tady to velice pěkně vidíme v tabulce, takže měsíc leden jsme skončili 497, nějakých 500 korun, a měsíci únoru je to 653 korun, což je opravdu čisté peníze po právě zdanění dividend na FIO, na eToro a tak dále, na Fingoodu samozřejmě a na Zonky, tam se to samozřejmě daní až podle toho, jaký ten tok peněz mám tedy za rok po tom přidaňovém přiznání, takže ty samozřejmě zdaněny ještě nejsou, takže by se měli mohli ještě odečíst o 15%, ale jsou to tak malé částky, že pokud vám to vyjde právě
do těch 6 000 za rok, co máte ještě vlastně stavu na poplatníka, tak taky nemusíte platit vlastně žádnou daň. Takže 51 korun, 105 korun, 404, aktuální kurz na konci měsíce února, ten samozřejmě se mění, a 94 korun u FIO e-brokera. Takže to je tedy z dnešního videa všechno. Pokud se vám toto video líbilo, tak nezapomeňte dát like, tím tento kanál podpoříte, moc vám za to děkuji. Pokud máte jakýkoliv dotaz, rozhodně napište dole pod video do komentáře, klidně se pochlubte vy, jak vypadá váš koláč vašich aktiv, zda máte třeba jenom akcie, zda máte třeba koláč ještě rozdělen na akcie, tedy jednotlivé ETFka, případně tam máte třeba i investici do nemovitosti, peer-to-businessu, dluhopisů a jiných možných tříd aktiv, takže rozhodně jsem zvědavý, můžete napsat. Pokud jste tady nový, případně tento kanál už delší dobu sledujete, ale ještě nemáte odběr, nezapomeňte si zakliknout odběr, ať vám neuteče další nové video. To je tedy z dnešního videa všechno, mějte se hezky a budu se těšit u dalšího videa. Naschledanou.